Ahoj, já jsem Iáček 352 z kanálu Hardgames.cz a vítám vás u dalšího let's play a dneska si zahrajeme Minecraft na serveru Game Team a zahrajeme si minihru Lucky Wars. V minulém let's play Iáček na serveru jsme hráli takovou starší hru jménem Survival Games a psali jste mi tam do komentářů, ať si zahraju Egg Wars. Což je určitě dobrý nápad to, hrát to, ale na to pci s někým, s kým si budu moc volat. A takže to nemůžu hrát tak nějak dneska, protože samozřejmě vzal bych asi Kovíka, ale momentálně Kovík nemůže, Kovík totiž má takový rozbitý internet, což je z důvodu, proč ho nenatáčí. To vlastně jako říkám bez poprvý, že jo. Ale takže Egg Wars dáme, až budu to mít s kým natočit. A dneska máme Lucky Wars, což si myslím, že je docela oblíbená u vás hra, docela se vám to taky líbily vždycky, už na to natočil asi dvakrát. A já jim mám taky moc rád, protože je prostě dobrá. Tak já si myslím, že to nebude zdržovat, jdeme rovnou, asi budeme hrát tady s tučňákem. Tak, kit si dávat nebudem. Ježiš, co to je za mapu? OK, tady tu mapu moc nemusím, tady tam má divný ostrůvky, tam jsou takový ty menší a větší, no uvidíme, no jak to půjde, že tam strašně nahlas. Tak jo, jsme tady, tak, lucky bloky, tak doufejme, že nám bude padat něco dobrýho, dobře, diamantový blok, to i do začátku jde, protože z toho si aspoň můžu pak něco i vyrobit, tak dobře, tak nějaký základní věci, ale chtělo by to lepší věci, dobře, zlatý jablko, to by šlo, lepší zlatý jablko, to by taky šlo a nějaký zbraně, plus, ale kde je nějaká čestka? Já bych chtěl tu česku s těma blokama. Dobře, už máme trošku lepší věci. Tak, tohle si tady takhle dáme. Tohle je vlastně jedna devítka, co? To bolelo, ono to fakt do mě dalo blesk. Takže jo. Hej, kde je tady ta čestka? Vždycky je všude čestka. Musí být i tady. Asi není. A tady ještě nějaký bloky, ne, já chci nahoru, ale tady chybí bloky, já právě nemám ty bloky. Dobře, uděláme to poctivě. Ale někdo ke mně nejde, dobrý, štěstí. Tak, vylezeme nahoru, že tam jsou ještě lucky bloky, ostatní už jsou na středu, ale to nevadí. Já si stejně věřím, XP jo, no tak ty mi jsou tady trošku k ničemu, ale... Dobrý, vypnu to. Tak. Je tady to jedno devítkový souboj? Není, proto tady mají, i když hrajou na jedna devítce, tak oni to tady mají udělaný. Ježíš, to mám věcí. Že jako by všichni mají jednu osmičku, tak to je dobrý. Mám radši ten souboj tady. Hele, já mám tu krosu takových šípů, ale luk neměl náhodou, co? Nevadí. Ne, to už jsem vyhodit nechtěl. Tak, to je všechno, tady mám zapalovač, ten si klidně do ruky bemu. No, uděláme si, vylezu nahoru, a uděláme si ještě ten, tady už žádný blok, jo, tady jsou, hele. Jabka, no tak vememe si je, že? Kolik nás ještě žije? Už jsme jenom tří? OK, tak já si udělám crafting. Ještě si udělám tyčky. Tak a uděláme si teda meč. Ať máme mečík. Jop, tak, výborně. A ještě... Ne. Tak, kalhoty. Třeba. Chtělo by to ještě nějaký brnění normální, no. To by to jakože chtělo. Takhle já si dám věci. Tak. Jídlo si dám tady do ruky. Máme stejky. Tak, stejky. Chtělo by to luk a... Tam už nic není asi nahoře. Dobře, tak zkusíme jí teda tady na střed. No, na střed. A zajímalo by mě, kde je zbytek. Já chci ještě brnění a klidně už zautočím, ale chci ještě to brnění. A absolutně netuším, kde jsou. A už jsme jenom dva, jo? A nevím, kdo je mod. Princezina 15 a nevím, kdo je mod. Absolutně. Proč má předtím mod? Dobrý. Takže už máme brnění. Boty, mám si ty boty. A absolutně netuším, kde je. Už ji vidím. Ne, ona mě zabije. Jestli žer to...
Dobře, takže první jsme prohráli, skončili jsme druhý. Nevadí, nevadí, mohl jsem se hrát to jablko rychlejší. Tak jo, jdeme znova. Ale dobrý, jsme nezabojovali, tak ještě si nebudu dát žádný kit. Vyšlu na to, ok, už to naběhlo, dobrý. Ale něco uděláme, dáme si tady tu třeba. To je ta samá mapa, ne? To není ta samá, to je jenom podobná a ta bouřka mě už štve. Zvuk. Ježíš, proč to tady mám tak zvednutý? Tak. Tak, hop. Hnedka první. Bum. Díky, díky, díky. Oh, crafting, takhle, hezky. Chleba. Chleba. Oh, zase blok, jo, takhle. OK, tak, jdem tady nahoru. Tam už to do někoho buší. Oh yeah. Tak, tady tu věc asi vyhodím, tu stejně používat nebudu. Super, takže máme tady základ, takže máme věcičky. Tak moment, já si udělám hnedka jednu věc. Ježiš, ta bouřka, proč je tady furt ta bouřka? Už mě úplně, ale jako trošku mě sere. Moment, zvuky, počasí. Tak, hotovo. Tak, už bude ticho. Tak, tady ale máme i bloky. Enchanting, jaj, ještě bych musel mít čím enchantovat. Ender Perlino, výborně, dobrá hra, tak jdeme tady hnedka někoho vypnout, ne? Dobrý. Kovadlina. Stejky, tak ty se hodit trošku budou, tak tohle mě do mě někdo nesmí bušit. Bloky si seberu. Tak, opa, já ještě vypnu. Počkat, op, šípy se seberu, že nikdy nevím, kde najdu luk. A luk by se hodil. Tyhle šípů mám tři prdele. Bloků koukám taky. A šípy nikde. Počkat, najíme se. Počkej, vám to postupně. Ne, hele, on už jde dolů. Ne! Jo, on se schodil. Tohle je nejhorší věc, co můžete dostat. Tady ten zombík, to je hrozný. To teda creeper, sorry. Creeper, protože ježiš, zase bloky. Plný ruce bloků. Ty dřevěné věci si strčte někam. Luky byste radši neměli. Neměl náhodou luk, koukám jenom tak. No a mě tam neskočí, já to všechno nechci sebrat. Zase bloky, ty krásu, kolik to mám bloků. Chcípni kočko. Promiň. Tak, ještě něco, no tak tohle si taky nechte. Tak. OK, tamhle máme nějakýho a ještě nemá. Dobrý, vypnu to. Tak, já nemám žádný pořádný brnění, takže výborně, tady ten se mi hodil. Ty kraso, ten kolik toho má. A on tam má dia. Tak, dia si seberu. Ender Pearly jsem si sebral, výborně. Tak, mám ještě, co mi chybí, boty. Tady boty, tak já si seberu, zkusím nějak sebrat boty. Boty. Plus boty. Jo. Tak, už mám boty, dobrý. Diamantů, kámo, takových diamantů. Ale on je tady ten, do prčic, zpátky. Ne. Kámo, teď jsem to malem ale hodil jako pěkně na hovno. Já potřebuji si udělat crafting a udělám si diamantový brnění. Takže crafting, dřevo. Tak tady si vemu dřevo, tohle si tady nechte. Tak. Crafting, dám to dřevo. Proč jsem si vzal kamení místo dřeva? Šup a rychle. Prap. Takže chestplate mám, udělám si kalhoty, boty a ještě helmu. Tak.
Dobrý, jsme full dia. OK, dobrý, tak tohle si tady nechte. Věci tady na to takhle máme. A on tam byl někde, a už jsme jenom tamten, jo? Už je tady jenom nějaká Kiara X. A někam mi zmizel, a já nevím kam. Tak zkusíme, ty já nemám moc enderpearl, ale to je špatný. Ty já to přehodil, že jo? Jop. Dobrý, takhle plácet enderpearl je hezký. Dobře, tak mám těch bloků hodně, ne? Tak. Kaš. Oh. Čup, rychle stav. Ví o mě. Ne, on to má enchantnutý, to je zmrt. Zase druhej. Už po druhej. OK, nevadí. Zase jsme to udělali špatně. Zase měl lepší věci. Po druhej. OK. Znova. Třetí hra, snad už vyhrajem. Jako bej dvakrát druhej. Proč? Dobře, počkáme, jestli to načte. Jo, času dost. Nebudem tady hrát na kamenným, jako na kamenným. A mám tady asi hodně bloků, že se to načítá dlouho. A on se vždycky načítá tady dlouho, tady ty mapy. Tak šup, ale už se načítá, on se načítá celý barák. A, už je to. Dáme nějaký kit teda, taky jednou. A já dám toho teleporter, že já si myslím, že kolik stál? On stál těch 50. Co drahé. Tak, čekáme. Op, takže máme, jakože... Tak, bloky, a máme bloky, ano, lehko spírka, jej. Tak, a máme 5 enderpearl, no to moc není, teda by mi jich mohli dát aspoň 10. Oh, kámo, proč se to laguje? A proč se to teďkon tak nehorázně? Aha, on tady má někdo na chejtle, a ne málo, dobrý. OK, malej lag. Ne, ježiš, dobrý, to je ten malej, já jsem se lagal, aby to nebyl ten velký. Tak tohle zabiju snad. Ne, šajze! Už? Děkuji. Jop. Melony, no. Děkuji. Melony. Kámo, tam mu spadl creeper, hezky. Já chci aspoň to, meče, meč. Počkej, já se vlastně můžu udělat, co? Tak já se ho udělám. Jo, takže, anebo on tady vlastně crafting je, dobrý. Tak, já si udělám meč. Chyba. Děláme si meč. Děláme si kalhoty aspoň, je vedle. Mně to kraftění jde. Tak, máme kalhoty. Ještě nějaký lucky bloky nahoře aspoň. Tak, ale tak aspoň nějaký to ještě, tu helmu doplníme teda, já jsem barevný. Ježiš, musím chodit pomalu, jo. Jo, děkuji. Přesně to jsem potřeboval, záchod. Nic. Regenerace, děkuji. Tak, to je všechno, co tady máme. By zbytek asi odbouchlo. Ještě tady máme. Bloky, OK. Tady ještě. Chleba, OK, i ten se bude hodit. Na to jídlo. Tak. To si dám třeba sem. Tohle já vyhážu. Tak. Asi teda zkusím někam, tak tam ne. Že bych šel na střed? Ježiš, kytky, ty vole. Jdu na střed. Jsem to hodil docela, no dobrý. Jde to. Tak. Zkusíme tady najít něco pořádného. Chtěl by to diamantový brnění. OK, takže vylepšíme. Vylepšíme o helmu. OK, už jsme na tom zase o krok líp. Já to tady vyhážu. Má na tom zase okruček líp. Vypnu to. Tohle já tady pozabijím radši. Člověk nikdy neví, kdy dojde k nějakému spiknutí. A on měl dobrý věci. Hezký. Ostrost 2, no tak to si ne. Tak to je hezký. To
tady vyhážu takhle, to nepotřebuju. Dobrý, díky, díky. Ten si koupil ten kit, no, to se mi hodí. Mě ne, aspoň, asi ani netušil, jo, ale to je jedno. Ježiš, teďko nemůžu rychle kopat. Proč je vedle mě velký slime? A... kdo ho tu spavnul a já ho nevidím. Aha, ahoj! Nechtěl bych. On je u mě doma. Teď mi to došlo. A on je taky teleporter, že má ty boty. Oh. Já, studánka. Je. Oh, svižnost. Tam má někdo endermitku. A my už jsme jenom čtyří. Ale absolutně netuším, kde jsou ostatní. Tamhle je jeden. Bude. Jop. Jdem ho naštívit? Jdem ho naštívit. Půjdeme na takovou menší návštěvu, já si myslím, že bychom ji mohli naštívit. On asi se, tady se pán někdo odpojil, asi musel na oběd. I když na oběd v tuhle hodinu, kdy to natáčím, to asi ne, ale to je jedno. Takže on si asi myslel, že se totálně zamaskuje, to asi ne. Moc dobře se nezamaskoval. Tak, já tady vyhážu nějaký věci. Oh, Ender Perla. To zase hodí. Těch není nikdy dost. Kovadlina. Jej. Kámo, počkat. To bude drahý, ale co? Oh, super. OK, tak máme trošku lepší meč. A jdeme tamhle toho týpka překvapit. Možná. Jo! Kámo, tak to bylo o hubu. A co mě chybí? Chestplate. A helma, takže takhle, a ještě potřebuji, ježiš, kolik ten tam toho má. Potřebuji chestplate. Ale, jo, aha, ona se mi už nejde ustaknout. Proč se to smazalo? Ne, mně chybí chestplate. Ono se to jakože vymazávalo, jo. OK, zrovna jsem to musel tak debilně já typnout, teda jako vyčesovat. Dobrý, tak jo, a kde máme teďkon toho posledního? Já tuhle bitvu vyhraju, teda jen co se tady trochu najím. S tímhletím asi by nebylo dobrý někam jít, až to je také schovám. Ta, na tajněčku. Tým, tým, ne, do týmu nejdu, a on to asi termín. Smrt CZ, oh, tak toho chceš zabít. Já chci zabít smrt. Zabijeme smrt jenom co, já už jsem ho slyšel. Díky, já se chci totiž schovat. Opravdu chci, aby se mi nejdřív doplnili. Já opravdu chci, aby se mi nejdřív doplnili to životy. Ale on na sobě nic nemá. To bude rychlý. Typně, jo. A kdo tady vyhrál třetí hru? Kdo? Já? A teď jsem něčí hlavě. Dobrý, takže já si myslím, že nakonec jsme to završili výhrou. Dobře, koupili jsme kit, ale to já vždycky tu třetí hru si ten kit kupuju, jak už víte. A zase jsme dělali jenom toho teleporta, takže jenom. No nevadí, takže jsme hrali tři hry, z toho dvě druhý místo, dvakrát druhý místo, já vím, já dobrý Čechoslovák. A třetí výhra, což si myslím, že je docela dobrý skore. Ano, chápu, v prvním let's play, když jsem natáčel Lucky Wars, tak jsem vyhrál 3 bitvy ze 3, ale... jo, nemůže být každý den posvícení. Nope. Tak jo, já se vám teda zloučím, takže pokud se vám tohle video líbilo, hoďte to lajkem, popřejmě mi dát odběr, můžete to sdílet. A určitě mi můžete do komentářů psát nějaký další minihry, popřípadě i servery Minecraftový, co bych měl natočit. Egg Wars určitě natočím, ale až to budu mít s kým natočit. Tak jo, a já se s vámi loučím, takže čau.